že spolupracuje se slovenským týmem, vlastně, kteří přijeli k nám, tak máme delší dobu. Byli jsme u nich na turnaji na letním turnaji. Dneska jsme je pozvali a vidíte, že vlastně zápas je pro nás je velmi dobrý a pro slovenský tým taky. Město Orlova spolupracuje se slovenským týmem delší dobu s tím, že vlastně se pozýváme mezi sebou a vidíte, že vlastně fotbal spěje, vlastně, že i slovenský, i český je na vynikající úrovni.